tady jsou Bezžáci 007. A tohle je náš první vlog. Jo? Jo? Takže ty kokot. Hele, a to? A tady jdeme vylízávat banánek. A to jako ty si stáhnul v aplikaci, aby ty to dostupilo. To je normální foťák, debile. Čau. Prostě takhle banánek, jo? Prej, ty si stáhnul nějakou aplikaci, aby ti šlo stopnout? Banánek, jo? Banánek. Jsem na zahradu. Na zahradu. Jdeme ze školy. Tady jdeme. Já nevím, jestli tam chceš vidět, ty vole. Byla jsem od banánu. No. Teď jsem to rozjetl. Tohle je náš úplně první vlog. Můj ne, na tomhle kanálu. Nebo jako na tomhle kanále, jdem tam tudy. A jo. A uděláme přes tu fotku. Počkej. Michalo! Tak nic, takže už mi to já si taky musím natočit dobře. Hlavně to nestopni. Halum. Banánek. Dej mi to. Kde jsou? No konečně, pojď Michalo, dělej. Máš tam vidět ten mikinu. Neřeš. Je 30, dělej. Kam jdeš? Dělej. O píči, dělej ale. Ne! Takže, chcete vidět moje vlásky? Jo? Počkej, lidi říkají, že jo, tak ukáž. Dělej. No nechtěj. Ne? Jsem to pauznul. To potom. No. Takhle ze spodu. A tohle to ale není naše kamera. To je někoho jiného. Jo. To je někoho jiného. To je tady toho pána. Ne. Počkejte, já vám ukážu můj mobílek. Můj mobil. To nikdo nemá. To je slon, jo? Tady si to odemknu. Jdeme kam? No tam. Ale abych střichal to. No jo? Je to blízko nebo daleko? Já nevím, na jaký jdem. Okay. Tak, počkej, já Tady bych nechtěl Já bydlet. pustím nějakou písničku, jo? Hej, tady bych fakt nechtěl bydlet. Tady nikdo nebydlí, to je přece ten. Jo, oni tady bydlej. Tak počkej. Almost I love. Jseš kokot. Natočně ty kokote! No, je to vůbec slyšet? Je to hodně slyšet. Ani ne. Pojďte rychlej. Kundi báně, pojďte dopředu. Sorry za to, že jsi to ale... Co? Nefurt něco svědí. Ty pičo, čum na ten list. To si dělá prdel. Tak velký list. Půjdem. Vy jste šli pomalu. Tady ten pán, jo, počkej, půjč mi to, já natočím. Tady ten pán ti spěchá na bus, jo? Aha. Nebo? Ty vole. Slyšel to tam někdo? Já to musím přetočit, aby to tam bylo slyšet. Každý to tam slyší. Teď. Je tam slyší. Jo, já si nevíš, ale... Ty asi nevíš, kudy tady vyjdem. Ten debil, ona neví, ona šla tady vůbec nejde, kromě se školou. Tak jo, chceš? Jo. Ne, já tady musím zaspívat. Já vám dám, jak tady jdem. A běžíme! Běžíme! Auto. Teď z okna. Vypnout a neřešit hovna! Uprdá, blablabla. Už mi to nebaví. Koho to baví? Kokot. Ne, s proměnutím. To je hezký tady ten barák. Ty kokos.
A počkat, pojď. To mám tam. Na co? Kdybych ti to neposlal, tak to nemáš. Ty jsi to neposlal, ne? Ale jo. Pojď. Jo. Já tady ukazuju, jak jdu. No pojď, teď já. Kokot. Tak já ukážu, jak jdu. A jdem běžet. Co pak já mám? A pohoda. My máme ještě tolik času. Já to vypnu, už to je trapný. No je, no. 23 minut. No tak jo, to je dost. To je půlka hodiny. Uděláme fotku. Bacha. Teď to je skoro tady. Ty debile, teď jdem u bydla. To je, jak tam je ten přechod malej, tak to je tam, kdyby si zatočila. Tady někde bude selfiečko. Ne, to nebude selfiečko, to nás někde vyfotí. Já už vím, kdo. Tady pod tím mostem. No? Myslel, že To je dobrý. Ale tamhle u kanálu, že jo? jo, budem u kanálu. No takže doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak co? Ne, počkej, ještě na to samotný kanál. Tam polezem. Možná. Takže zatím čus. Ne, počkej, ne, já polezu tam. Jo, tak zatím čus. Čau.